V neděli 19. února na nádvořích a ochozech Jičínského zámku to opravdu žilo. Již po čtvrté se tu totiž konal tradiční český masopust. Podle organizátorů šlo o netradičně tradiční kratochvílný rej. My v podstatě navazujeme spolupráci s občanským sdružením Literáci, já jako kastán Valčenské loďie, takže za občanské sdružení loďie a s občanským sdružením Divozemí se snažíme vlastně navázat na tradiční zvyky, které v podstatě většině už tolik jakoby nebývaly a teď jsme se snažili oživit trošku zvláštním způsobem. To znamená, že opravdu máme průvod, jak to vždycky bylo, ale máme trošku netradiční masky, máme i trošku netradiční zvyky, ale snažíme se pořád, aby to celé navazovalo vlastně na ty tradiční vlastně ty komponenty, které vlastně jsme se dozvěděli a které známe. Krátce před druhou hodinou vůdce masopust se svou družinou vyrazil od Valštejnské loďie směrem k Jičínu. Jičína právě zavítal vládce masopust a jeho družina. Kdo máš nač hrát, rej, neb začíná náš kratochvilný rej. Veselý příjezd masopusta na arkádové nádvoří sledoval z ochozu i starosta města. Ten krátce poté povolil masopustní rej. K veselici dávám povolení od tohoto času až do setnění. Ať na vás též hojnosti se vine a nikoho z vás ať nemine. Jedno celé odpoledne tak patřila zámecká nádvoří maškarám. Zábavu nabízela všechna tři nádvoří. Hudební a taneční vystoupení slibovala takzvaná hlavní scéna na arkádovém nádvoří. Kača má peníze, kaču si vezmu, peníze propiju, kaču zažehnu. Nešťastná bída, nešťastná nůze, kača má peníze na bůře v důře. Kdo měl zájem vyrobit si masku, hudební nástroj anebo vyzkoušet masopustní orchestr harampádí, musel navštívit nádvoří her. No, cvičilus, potom umělus. Haničku zkusil. Pocus, pocus. Velkou oblibu si získalo také hodovní nádvoří. Během celého odpoledne mohli návštěvníci ochutnat nejrůznější masopustní pokrmy. Z kašny se lovily preclíky a neobvyklý stolní žrádlomat v sobě skrýval další tradiční pochoutky. Soutěžilo se také o nejhezčí masky. Kdo králem či královnou masopustů může se stát? Celkově byl program oproti minulým ročníkům bohatší. A v podstatě tady spousta zajímavých různých interaktivních jakoby vlastně her, kdy si můžou diváci vyhrát nebo vysoutěžit nějaké jídlo nebo nějaké pití. Takže vlastně tady máme třeba žrádlomat nebo tady máme lovení pití z kašny a spousty zajímavých věcí. Dodržujete masopustní zvyky a tradice? No rozhodně se nechystám držet 40 dní půst teda. To se nechystám, to se přiznám. Ne. Asi ne. Ne. Dodržujete masopustní zvyky a tradice? Ano, samozřejmě, že dodržuji. Takže od středy vás čeká půst? Bohužel ne, to bylo jenom tady pro kameru. A náhodou, nechcete jitrníci? No, moc ne, jenom někdy. Takže vás nečeká půst? Nás čeká půst a to, co dodržujeme, pečení koblihu před půstem. Před popoleční středou. Dodržujete masopustní zvyky? Nepochybně. Takže vás čeká od středy půst 40 denní? Ano, samozřejmě, myslím, že tím zlepším svou současnou sociální situaci. Při tanci popelečních kočiček masopust už cítil, že brzy skončí jeho vláda. Vzpomeň se pak tuto středu, Průvod maškar v čele s masopustem se vydal po zámeckých ochozech. To už ale smrt holka masopustovi neúprosně odměřovala čas.
Tanec s ní se mu stal osudným a vládu pro příštích 40 dní převzal Půst.